co je člověk člověkem, snaží se o používání stále lepších a lepších materiálů. Začalo to nejspíš výměnou klacků za kámen a pak už se přes kovově znějící časová období přiřítilo naše 20. století. A v něm se začaly používat první chytré materiály, které jsou tématem tohoto dílu. Chytré materiály neboli inteligentní neboli smart. Jak už je zřejmé z názvu, jejich úkolem je chytře reagovat na okolní podněty. Tato reakce musí být programovatelná a vratná. Mění se při ní vnitřní mikroskopické uspořádání, které má za úkol zajistit materiálu stav s minimální volnou energií za jakýchkoliv okolností cokoliv na světě se snaží se trvat co nejdéle v co energeticky nejúspornějším stavu a přitom si dovolit co největší míru svobody, která sebou nezbytně nese nepořádek. chcete tedy odborně entropii. Zvyšuje-li se teplota, i nejlínější element se začne víc hejbat. A dodáme-li chytrému materiálu energii, využije ji daleko smysluplněji než běžný materiál. Pojďme si tedy představit společenstvo chytrých. Jednou z nejstarších skupin jsou piezoelektrické materiály. Jsou pojmenovány podle řeckého piezein, tedy tlačit. To proto, že některé krystaly jsou při deformaci schopné generovat elektrické napětí. Tento jev v roce 1880 objevili bratři Kyrie, Paul, Jacques a Pierre. Pierre byl manžel Marie Kyrie. Piezoelektrický krystal můžeme zapojit do elektrického obvodu. Mechanická energie tlaku se chytře přemění na energii elektrického proudu. Piezoelektrické materiály ale dovedou i obrácený jev. Střídavé elektrické napětí v nich vyvolává periodickou změnu tloušťky doprovázenou zvukem nebo ultrazvukem. Využívá se pro ultrazvukové čištění, svařování, rozprašování kapalin v inhalátorech a také v ultrazvukových motorech. Jedním z prvních objevených piezoelektriků byl krystal křemene, známý jako kvart nebo křišťál. Stejně jako nepiezoelektrický krystal, třeba kuchyňské soli, se kvarc skládá skladně a záporně nabitých jontů. Jejich uspořádání je ale méně symetrické. Pokud tedy budeme tlakem působit na sůl, její krystal se sice taky zdeformuje, ale přeskupení jontů bude elektricky vyvážené. Jeden záporný jont proti jednomu kladnému, dole i nahoře. Zatímco ukřemené dojde k tomu, že dva záporné horní jonty se přimknou k jednomu kladnému hornímu jontu. A tím nahoře vznikne přebytek záporného náboje. Dole naopak vznikne přebytek náboje kladného. Pokud máme poblíž hořlavinu, může se snadno znítit. Budeš oheň. Ježíš Maria, ale jenom jenom nějaký malý, radši třeba ten prťavej v piezoelektrickém zapalovači. Tenhle způsob přeměny mechanické energie na elektrickou lze využít i jinak. Já jsem třeba slyšel, že si někdo nalepil na vnitřní stélku boty několik disků z piezoelektrické keramiky, přes diody je propojil s USB kabelem a pak si cestou do školy normálně nadupal baterii mobilu o něco větší piezogenerátory jsou už instalovaný v nášlapných podlahových dlaždicích některých amerických škol nebo v metru a na nádražích v Japonsku. Taky se vyrábějí auta s kolama, který mají pod pneumatikama namontovaný piezoelektrický generátory. A když tyhle auta ještě navíc vědou třeba v Kalifornii na piezoelektrickou dálnici, tak to už je teda fakt něco. Dalšími členy společenstva chytrých jsou superelastické slitiny s tvarovou pamětí. Jejich princip spočívá v tom, že pokud budeme materiál, jemuž byl při vyšších teplotách naprogramován určitý tvar, za studena libovolně deformovat, dokáže se po zahřátí nad určitou teplotu samovolně vrátit do původního tvaru. Nejslavnějším kovem s tvarovou pamětí je nitinol. Z jehož názvu můžeme rozkódovat, že jde o slitinu niklu a titanu a pochází z laboratoří amerického námořnictva Naval Ordens Laboratory. Na nitinol však nespoléhali jen námořníci, ale i astronauti. A tak se tenhle chytrý materiál dostal v roce 1997 až na Mars jako součást výzkumného vozidla Sojourner. Svůj úkol, otevírání a zavírání sklíčka čidla detektoru dopadajícího prachu, zvládl na jedničku. Tato kovová slitina je dneska prakticky nenahraditelná nejen v robotice, ale i v chirurgii a ortodoncii. Současná chirurgie by se už asi nejspíš nechtěla obejít bez nitinolových stentů, které slouží pro rozšíření špatně průchodných cév. A dentisté si zase pochvalují nitinolové drátky v zubních rovnátkách. V závislosti na požadovaném účelu nitinolu se nastavuje i transformační teplota, a to různým poměrem niklu a titanu. V základní klidové fázi, kdy jsou atomy uspořádané v krystalové symetrii, se říká austenit. Po ochlazení přichází slitina do fáze martenzitu, která má atomy uspořádané do kosých kvádrů. Deformací se martenzit zorientuje jedním směrem, a to tím, který je nejvhodnější pro odolání danému napětí. Díky tomu nedojde k narušení vazeb mezi atomy a materiál se pak bude schopný vrátit po zahřátí do původního tvaru ve fázi austenitu. Tyto slitiny však zvládnou deformaci jen do 10 To polymery s tvarovou pamětí jsou připraveny na větší deformaci, dokonce až do 400 a to díky flexibilitě jejich makromolekulárních řetězců. Ale efekt tvarové paměti umí pouze vybrané polymery, a to síťované polymery s úzly pevně stabilizovanými chemickou vazbou nebo fyzikální interakcí. Chirurgická vlákna z takových polymerů se během přijímání lidské teploty dokáží sama sformovat a utáhnout na úzel. Navíc mohou být biodegradovatelná, to znamená, že se vstřebají do tkáně a beze stopy zmizí. Poslední skupinou jsou materiály chromné. To jsou ty, které vratným způsobem mění svoji barvu. Již v roce 1881 v jednom chemickém časopise psal jistý pán Pipson o nátěru svého sloupku u vrat, který mění barvu. Ve dne je černý a v noci se stává bílým. Dneska už víme, že se jednalo o barvu z fotochromného materiálu, tedy materiálu, u něhož podlivem ultrafialového záření dochází ke vratné změně struktury molekul, která se projevuje změnou barvy. Mechanismus této změny lze přirovnat k natáčení lamel okenních žaluzí. Jiná skupina chromných materiálů může být citlivá na teplo. Pak jde o materiály termochromné. Další zase na elektrické a magnetické pole. To jsou materiály elektrochromné a magnetochromné. A nebo reagují na kyselost chemického prostředí materiály halochromné. Chromné materiály jsou běžnou součástí našeho života. Třeba trička a hrnky, které díky teplotě mění svoji barvu. Nebo fotochromná samozabarvovací skla, která venku stmavnou a v místnosti zase zprůhlední. Dále Taková vychytávka elektrochromná skla v chytrých oknech moderních domů, jejíž průhlednost i barvu lze regulovat změnou elektrického napětí. A nebo známé LCD displeje sestávající se ze dvou vrstev polarizujícího materiálu, mezi nimiž je roztok elektrochromných kapalných krystalů. Tyhle krystaly zase fungují jako takový svérázný žaluzie řízené elektrickým polem. Buď průnik světla dovolí, nebo ho zablokujou. A na závěr bych měl pro odlehčení jednu otázku. Poznáte, co je tohle? Jasně, prsten. Ale jaký? Ano, je to Sauronův prsten z pána prstenů. A není on náhodou taky z nějakého chytrého materiálu? Co? Teď docela jasně reaguje na teplo a to vratným a dopředu naprogramovaným způsobem. Jo, jo. Jak řekl Arthur C. Clarke, autor vesmírné Odyssey, Pokročilá věda se nedá odlišit od magie. A to je všechno. V, vlastně ne. Garantuju vám, spolu s fyzikálním ústavem Akademie věd České republiky, že to teda všechno rozhodně není a že o chytrých materiálech toho ještě hodně uslyšíme. Tak, čau!